My tady máme domeček, co tady mají šnečík a tady je zahrádka, obývák, chaloupka a je tady zahrádka, mají tady vodičku a spínkají a mají slízké a mají tady takovou studnu. Tady je koupaliště, tady je recepce, tady jsou deštníky a lehátka, tady je takový minibar a bazén. Ať to navazuje, ať tady nemám. Tady máme tankery, které nám těží ropu, aby jsme měli benzín. Tady vždycky přijede k jednomu tankeru patra, sjede tady v kopce a jede až k benzínce. Takže tady můžete vidět jeskyně, tady. A tady je, hej, Maro, jsem tady tohle. No tady je jeskyně, která byla založena v roce 1962. A tady to je vodní lázeň. No Tady mám domeček pro zvířatka. Tady sousedovi zhořel barák právě včera, takže jakože se už s ním nemůžu kamarádit. No. Tady máme benzínku. Ta Tatra k ní jezdí 17 km od těžírny ropy, takže to trvá asi tak 20 minut, než tam dojede. No a tady byl další domeček, ale ten taky shořel. Takže nic. Tady je postel, tady je gauč, tady je studna a tady jsou ohrádky, můžete vidět, a tady máte hezkou zemi. Já mám tady skálu, tady je strom a tady se leze potom se může lézt i na ten strom a to je i s tím domečkem a můžou na to lézt skřídci. Takže my tady máme takovou džungli, tady máme jakože takovou rozhlednu, tady máme dalekohled, jakoby takový, a tady dole, tady máme takový domeček, tady dole, a ještě tady. No tady je takové schodiště, takže to asi všechno.